Další technika. Ale problém je, že si to nezjistíte, je lepší techničku dostaneme. Vždycky. Jo, když nám to projde, tak to nevím, někdy to neprošlo do tebe. Jo, takže pán jde a do strany. Teď obtáčím, super, tady. Jinak je v tom, že ona to dá. Já na pána Tomáše Zavuka. Jo, krásný. Co popisuje konec valečka je, že když se dostane k tomu ruku a dá to obětuju ruku, ale odstačuji. Obrana číslo 2, ale to už nepůjde. Popisuje konec valečka je, Jo, zámek taky, ale to je prostě posilovno. a to je druhá. Takhle si to jednou, protože se mi tato třetí. Tak. Tady to je dva toho ale klasicky to chytám zhora, takže to funguje následovně. Takže zhora. Pojďme. A když jak děláte vyřezávky, ten čapu do spoda, zase tak. Jo, tam to se pár nebo dá trochu. Druhou posílení. Zavedení do hodnoty. To velice bezpečný. Jo, reálu. Celý problém tady. Jo, vlastně spíš na ruka, protože jsem vyšel sem. Což tohle je obrazek, co jsem měl na tady. Podrádím se. S tím rozdílem. známe. Ten, jak to vypíjí, Konečně jsou to Tak.